5 nocí u Frederika. Sorry, brother, imaš nešto ovdje. Opa! Wow! W riff, man. What the fuck? To si hodně lidí asi vzpomíná, no. To bylo jako, to si hodně lidí asi vzpomíná, no. To bylo jako, to si hodně lidí asi vzpomíná, no. To bylo jako, to si Trošku zavři si hubu, hej, co za Kamo, já tak nenávidím, když někdy slyším svůj hlas. Jak to můžete poslouchat, kamo, já bych to hned vypnul. Ne, mě chybí 8, prosím, rybu! Někdo, prosím, mě chybí 8, prosím! Prosím, dej mi jednu rybu, prosím. Já mám potom 4 ryby, další den. Dej mi, prosím. Já máme, už ti odešel, Miken. Miken už ti odešel. Ne! Jak běhal z toho domu a ten balón iba odcházel. Hlavu máš jak kriketový balón. Co? Za co? Proč? Jak? To nevěděli. To je první reel, co jsem otevřel. Scrollneš dolů a sleduj, co tam je, jo? To mi připomíná, jak mi napsal táta jednoho mýho spolužáka ze základky. Nedělám si ani prdel, já jsem se díval na ten profil. Normálně jsem se díval na ten profil a je to real, já myslím, že se z toho poseru. Mě napsal táta spolužáka ze základky od Kojcí, se tím spolužákem jsem nemluvil asi 10 let. Jestli nemám kontakt na Verču Foxovou svinky smiley face. A už môžem ísť, akože môžem ísť ďalej, alebo... Zobud sa ty piť! Hello Twitch TOS, this is not a real mouse, it's fake, obviously. How I would have a mouse real, you know? Dušan, vrať sa po mňa, prosím! Kde si? To si predo mňou? Áno, to som ja! Dobre, vydrž. Mám ťa, hneď vydrž. Zober ma. Ty ko... Story! Poď! Teba nikto nezobere, k***ot! Nemáš kamarátov, mŕtv! Story, daj sa ani p***. Starý, pojď! Ty můžeme to! To nice! Jo! Tak to bylo těsné, k***al! Píčo! Kamaráde. Čet, jdeme do tunela, pusinku! Ještě jednou! Svázal bych své čokochloupky s těmi OK. Už beru zpět, už nic nepište. Ani slovo. Můžu tradovat z jeho prdelí, abych rád si s ním vyměnil prdel. Bílá holka, když slyší důlipu. Tam je červ, ty kot! Jsi k***od, vole! Do p***y. Kámo, fuj, nemlhnu se, ale... Dej pokoj! Nainstaloval jsem prababičce Instagram do mobilu. Nevím, co si jí poslal za zprávy, ale během orálního uspokojení mi strcila prst do čokověnce, ze si jí to psal ze tak Tomas nejraději. Tak jsem ti tímto chtěl podekovat za poznání 7. divu světa o.
Já bych si te posadil na oblicej a poradne bych ti pocucal koule a vylizal zadecek, ale tak moc, dokud bys nestratil kontrolu nad svým telem a celý ho mý neposral, a pak bysme si lehli do posilky a koukali na hentai, dokud bys nemel úpln vlhky kalhotky. Teď jenom říkám, jak to jako jaký běžný den v životě holky na českým Twitchi. Jo? Běžný den. Vypadá to asi takhle. Honzík to zase nezapnu. On určitě někoho má. Tak jdu k tomu Vojtovi. Ne. Ano, Agraelu spojený s Agraelem neměl masku, long hair, ano. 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 Prý je spojený s pátkem 13. No ty magore. OK, už mi má. Is your character over 34 years old? Ty, tak to si posral. 3D hra, ne, ne. Ano, gameplaye, ne, ne, ne. Ježišmarja, už víš, ano, ne, ne, ne. Kámoško, neříkej mi, že ještě neví. Co ti jebe, už musí vidět pátek 13. dlouhý vlasy, však už mi má vyprofilovanýho. Není Hunter, má delší vlasy než normálně. OK, vy p***sáci, kdo tam dal tu fotku? Dobré, kdo tam submitnul? Kapitán Sosy. Dobré, je tu v chatu, já znám ten nick, vole, já si ho pamatuju. Já si ten nick kapitána Sosyho znám, vole, jen počkej, až ho tady uvidím. Tak to ne, tak to ne. Ježišmarja, já jsem se tě lekl. Zelený, ne? Jde moc za prej. Normální. Omlouvám se, pojď. Ty bys jak mi buší srdce. Před vámi je snížená rychlost. Do dropu! Je ten první, to je dobrý, ale to další. Prostě já nevím, ty co to je? Okay, vystřelíme do vzduchu jak v Harrym Potterovi, aby věděli. Fireball! Já se... Vyhlašuju válku. Já se hrozně omlouvám. Kdo to umřel? To si děláš p***. Ne. Ne. Keby mal niekto vyklistírovanú riť, naozaj, že by si spravil poriadnu sprchu, rytnú. A naozaj, ale že veľmi dôkladnú. Boli by ste za do toho zadku naliať mlieko s gránkom, že by tá osoba spravila 3 kotrmelce a vypili by ste to ako kakauko? Napíšte mi jednotku, ak áno. Ahoj kapesníku, nechtěl bys dát minimální dono na 10 káče? Já jsem poslouchal, kam mají v koupelně potom tu plachtu a i tu plachtu na balkoně. Zakol ty vyjebaný! Já jsem se jako kokot. To je karma, jako. Fakt, kámo, že jsem chtěl vysmát a on se bude smát nám, kámo, to je On se vůbec nezlekl a my jsme se zlekli. Jo. No mě je zle teďka, fakt. Ale mě je strašně, kámo, já se to vůbec nečekal. Добрий день, мої дорогі друзі з Фейсбуку, ви чеські проросійські кнедлики. Я хотів би вам показати, що сьогоднішній стрім, всі донати з сьогоднішнього стріму, що буде так приблизно понад 25 тисяч крон кожен один день, плюс ваші коментарі та лайки йдуть прямо на Азов. Тому що, подивіться, тут ви бачите мене. Так, саме так, це я в Україні, і я не повернуся туди. Тут ви бачите і мої офіційні документи, а тут моє... To je v prdeli. No nic, čas postnout na Facebook. Co dělá? Neříkej, že to je fanoušek do prdele, nebo něco. Kamo, neříkej, jestli si ze streamu, dej na chvilku nouzák. Ne, jak se to jmenuje, nouzák. Ty, jak se to jmenuje? Výstražné. Ne, dobrý, asi ne, asi nevím, jen tak.
Co ti jebe? To mi neříkej. Ha. Tak to mi ho vyndej. Hustý. Broučku můj milovaný, dneska je 15.3. a já ti musím něco říct. Jestli se mi něco v životě povedlo, tak seš to ty. Vážím si tě, miluju tě, jsi to nejvíc na světě, jsi celý můj vesmír. A já ti přeju k dnešním 30. narozeninám, aby si byl šťastný, aby si byl zdravý, aby si byl milovaný a aby si nezapomněl, že jsem ti pořád na blízku a udělám pro tebe všechno na světě. Je 23, jo? Are you a good boy for mommy? Yeah, you're such a good boy. Okay. Wow. Okay, moment. Ne. Jako mám dát mapu, ale. US Šuldo, kdy bude ta stříhačka toho plesnivého dát dolů. Nebo si tam chceš narůst palmičku, klidně ti ten květinač na té palici urazím, stačí si říct, nebo ti to tata může vzít křovino řezem a udělat buscut, jak když ale ti tohle, tam tohle, stříhal okay. ožralý vetvi ráno. Já nechci to hrať. Je to mazlavé. Ono to teče, vole. Ale já to zavřu, ať tě nemusím poslouchat, jo? Napsal zprávě se sám někým i, takže asi ne spíš. A ho zajímá jenom, když tak napívá. Ty zko... Já jsem člověk, já mám chromozomy, ty seš jenom pouhej internet. Rozhodně, já jsem jenom kus kódu, který ti má pomoct a bavit tě. Každopádně ty jsi tady ten hlavní člověk. Jistě, že jsem. Ano, já jsem z masa a kostí. Já jsem lovil mamuty. Já jsem pravěký člověk. Já jsem pravěký člověk, ty jsi umělá inteligence. Kámo, já fakt... Co to je prostě? Co to je ten Instagram? Co to bylo? Co to děje, kdo je? Co máš li jsi debil, vole, já jsem měl jednu ruku v kalhotech. Vyloženě jsem si ho málem urval, fakt dík. Víc predikuj, kam půjdou. Ty, dobře. A ty jsi predikoval tenhle ban? Nemyslím si. No fakt, jakože čistá chuť vína a je to výborné, takže jsem ti dal... No, mohl jsi to nechat vychladit. No, já jsem chtěl, a ty skleničky jsou teda jako extrémně ulepené, extrémně. No, trošku jsou. Takže, na zdraví, Renátko. Na zdraví. Na nás do budoucna na a vás. ať chutná. Na nás a na vás. Ať chutná. A do dna, kopeme, jo? No kopem. Já počkám na tebe, jestli je to v pohodě. Kopem. Jo? Chat. Tyjo, tak já jsem si dala jenom kapku. Co jsi to tam dal? Co jsi to tam dal? Dej mi to! Co? Dej mi to, prosím tě! Co? Prosím! A pavuky! Peter Parker! Čo? Co bylo? Co to bylo? Počul? Typek do ucha. Jo. Ti jebe. No. To je jaký by byl jeleň, kámo. Aby si vedel. Ty to je podľa ten typek, čo ti zomre pred tebou, keď ho vidíš. No. A potom budu si dať, čo dialo.
Nič, rozjebal som liter asi tak za 40 sekúnd a išiel som sa poprechádzať vonka na 20 minút. Dal som si kebab, počiloval som na lavičke, som myslel, že niekoho priebem, keď pôjde okolo s kočíkom alebo tak. Vieš, čo treba spraviť? Lebo priebať mu môžeš ublížiť, vieš, že pájať na zem, zlomí si krk, alebo praskne lepka na piči, musíš čo spraviť, kúpiť paralýzer a objednať si bolťaka, vyjebať ho s tým paralýzerom v aute. Ešte to prežije, to maximálne podmienku dostaneš. Hej, no. No, čemu je na něm mluvit jako tady do hry? OK, kámo, tak tady staví jeba... Tak, teď mě vyhul, co to k***a bylo? Tak si to pustí, OK. Jeho ptákolísku, chci se zeptat, křoupeš buráky zubama nebo je louskáš kozama? Říkám ti jasně, do rána budeš mít na klíně buráka, šmejda posíláš pro žrádlo mamě, ani nepoděkuješ za prádlo, odpoledne dostaneš od taty, třeba ti ty zuby zaplatí. Joj, děkuji mnohokrát. Ale jako prosím vás, jestli to můžete dát do jedné objednávky, tohle fakt není normální, že nám děláte tohle objednávek. To my neděláme, no, ale tak to my si tím pádem musíme mi utéct. My to musíme utéct, prostě. To tady bude chodit furt, takže musíme utéct. Tak to funguje, no. Se omlouvám. Takže, no, jo. Nevím, jak by to jo, tak já uteču. Tak já uteču. Víte, že proto se nechci chodit. Proto se nechci chodit, protože vždycky vždycky. Ale choďte do p***, s týmito curčkami, čo môj kod je menší. Pět nocí u Frederika? Ej yo, chat. Ten italský gangster dostal Bite of 87. Pokud zopakuju tuhle zprávu, tak jsem gay. Pokud zopakuju tuhle zprávu, tak jsem gay. Zarepuj plus. Drogy, mám rád drogy, fetuju drogy, píchám si drogy, špu drogy a tam ta lopata a asi taky bere drogy. Drogy. Všude, kde se podívám, vidím drogy. Všude, kde jsem, užívám drogy. Drogy. A k tomu ještě drogy, občas pivo. Treba ti kakať? Ne, bráško, pohodičke som. Čo vy máte všetci stále so sraním? V kuse niekto stále so sraním. Stále chcete, aby som niekde sral, niekde si honil. A takéto veci. Srať a honiť. To sú dve veci, ktoré vás zaujímajú. To je veľmi smutné, reálne. Takže zapnu si odšťavovač. Říkám, vůbec netuším, jak odšťavovač funguje. Počúvaj tú siltovku mas jak 15 trocny fagan a fakt mas tým uzvitaca z doboru ze kebita vidím kracat oproti mne na ulici a mas tak tu siltovku takto jak fotko, tak by som ti z drepu dal taky hajkick na nos a dal ta do praclika, prosím, uvedom sa mas 40. Už mi, počúvaj, to, že mám takto šiltovku, už mi zarobila tak 6 € minimum, chápeš? Lebo takí jak tí sa na to bejtnú a hneď musia písať cez financie svoj názor. Nepodstatný, úplne nikoho nezajíma. Názor? What are you? A stupid human sandwich? What the hell are you? The stupid pizza sandwich chef? Bingus. Tomu ver. Daj odber, ak si myslíš, že by si porazil gorilu. Čauko.